Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Když se vydáte na šumavský pancíř na Železnorudsku, nezapomeňte se zastavit u sochy Karla Palečka. Tu jsem v roce 2022 nainstaloval spolek Otevřená Šumava. Vše začalo tím, že náš čestný předseda Emil Kincel byl nadovolený v Krkonoších a v Jelemnici obcházel zámek a v Horní Brané zjistil, že je tam socha údajně prvního výrobce domácích lyžích českých, Františka Soukupa. Jenže Emil ve své knize už v roce 2008 píše, že první výrobce lyží je někdo úplně jiný a že je z Šumavy, a tím pádem byl takový nápad, že bychom vyrobili tu sochu. Takže v roce 2021 jsme se sešli v listopadu v Kašperských horách na členské schůzi a tam bylo odhlasováno Emilovo projekt, že tedy uděláme tu sochu Karla Palečka, který vyrobil první lyže a byl ze Šumavy. Takže zbývalo už jenom vlastně ta realizace, takže místo, sochaře, peníze a podklady, protože jsme věděli od Emila, že jeho pravnuk žije, že je někde na území Německa, takže jsme první, co jsme začali schánět, podklady a kontakt na pana Raimunda Palečka. Bylo to celkem zajímavé, jak jsme se k tomu dostali, přes samozřejmě strýčka Google, jsme se dostali do nějakých kontaktů a přes několik různých lidí z Jihočeského kraje, z Budějovic, přes různou nadaci jsme se dostali k magistru Koblasovi, který z ničeho nic mě přišel SMS a byl tam telefon na pana Raimunda Palečka. Já jsem neváhal, zavolal jsem kamsi do Mnichova, tam Raimund Paleček, pravnuk Palečka, prvního výrobce lyží. Požádali jsme ho o souhlas se záměrem, že bychom rádi realizovali sochu jeho pradědečka, a on od prvního okamžiku měl velký nadšení pro ten projekt. Řekl, že přijede na slavnostní otevření, že se toho rád zúčastní, a to bylo v podstatě to, co nás utvrdilo v tom, že ta myšlenka je správná, že to prostě musíme udělat, tuhle věc. Požádali jsme kolegy, sponzory, kamarády, protože jsme potřebovali sehnat na to peněz. Něco to se podařilo, jak od větších dárců, tak od malých dárců, od 500 po 1000 koruny, takže tohle bylo zabezpečení řádu 2 měsíců, jsme měli vlastně finanční podporu pro tohle. Emil mezitím skontaktoval pana Fialu, sochaře, s kterým se znal, s kterým měl zkušenosti, a zadal mu práci. Potom pokračovala diskuze, kam vlastně sochu umístit. Šumava. Není to úplně malý. Pan Paleček byl ze Zvonkoví, tam se nám moc nechtělo na Smrčinu. Je to poněkud z ruky nepřístupné. On měl prvotní myšlenku umístit to na Špičáku. Špičák je krásné místo, komerční areál, a tak jsme pak přemýšleli ještě kam dál a napadlo nás, že ji umístíme na vrchol pancíře, protože z vrcholu pancíře, jak je známo, byl první závod ve sjezdovém lyžování na území České republiky v roce 1911. A ten závod se vlastně jezdí dodnes, který pořádá Otevřená Šumava, a rozhodli jsme se, že teda na startu bude socha pana Karla Palečka s tím, že bude už na další ročníky zhlížet a bude nám pomáhat odstartovat všechny lyžníky, kteří z vrcholu kopce pojedou. A budeme to mít teda ten punc toho, že to takhle má být a že to je takhle správně. 5, 4, 3, 2, 1, start! Hajný Karel Paleček byl zručným truhlářem, absolvoval truhlářskou školu ve Volni, kde získal náležité dovednosti. Byl nejenom velice zručný, ale i zdatný. Lyže, které vyráběl,
používal. Užíval je úspěšně a samozřejmě, že jimi vybavoval i své kamarády. Se svým přítelem Hrůzou zdolali ještě před rokem 1900 vrchol Smrčiny, což je vrchol přímo nad jeho bydlištěm, nad jeho hájenkou, a ve zdraví se vrátili zpátky, což na tehdejší dobu byl opravdu pionýrský krok. No a my jsme jej umístili sem na vrchol pancíře, protože považujeme toto místo za místo kultovní, neboť ten první sjezd, jak už bylo řečeno, v Čechách, sjezdový závod se uskutečnil zde a končil na Vajzově louce. Každým rokem přibývá počet účastníků, byť musí startovat v dobovém, to jest na lyžích, které už se dávno nepoužívají a na něž tento sjezd absolvovat není nic jednoduchého. Jakmile byla socha vyrobena, což bylo někdy v průběhu března, volal pan Fiala, že je na všechno připraven. Rozhodli jsme se, že uděláme slavnostní odhalení, naplánovali jsme ho na květen. A protože se to i sešlo s 50 lety výročí provozu sedačkové lanovky na pancíř, domluvili jsme se s městem Železná Ruda a připravili jsme akci. Na akci hrála domácí kapela, občerstvení, sešlo se spoustu lidí. Jak voda a smrt je jako moře. Skol! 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 A tohle je pan Karel Poleček. Narozen v roce 1859, zemřel v roce 1937. Požádali jsme i pana faráře Paruževského, aby byl tady s námi, posvětil naši činnost, naše dílo. A myslím si, že všichni, kdo se zúčastnili, byli spokojení s celou akcí. Socha se všem líbila. Takže dopadlo všechno dobře. Jsme tady o rok později, skoro o rok později. Socha stále stojí. A já bych tímto chtěl na závěr poděkovat všem lidem, kteří přispěli jakoukoliv finanční částkou. Chtěl bych poděkovat všem, kterým se zúčastnili realizace. Všem, kteří si nevzali honorář za svoje práce a všem, kteří tady potom byli s námi a společně nám pomohli sochu odhalit, tak, aby ten odkaz, na který nás navedl svojí myšlenkou Emil Kincel, tady byl pro všechny další generace. Cílem činění našeho spolku je tu překrásnou Šumavu oživit. V našich očích je Šumavě ublíženo za nejméně 80 let, je opuštěna, je vylidněna a samozřejmě jsou opomenuty i slavné doby minulé. I na Šumavě pulzoval život, pracovalo se tady, žili zde lidé, ale i se zde sportovalo. Vždycky, když jsme se setkali s kamarády nebo se soupeři, z ostatních pohoří, ať už to byly Krkonoše, nebo Jeseníky, nebo Krušné hory, tak na nás koukali z hůry. Chlubili se svými vymoženostmi, svými zařízeními a divili se, že ta Šumava je stále trošku pozadu. Všichni víme samozřejmě proč, co je důvodem toho, že Šumava se nemodernizuje, že se lidem neotvírá. No a samozřejmě, když tady vyplují tyto staré příběhy, byť je to první sjezdový závod, nebo první výrobce lyží, který byl na Šumavě, je to ukázka pro mladé, aby si uvědomili, že to, co tady kdysi bylo, co obdivoval celý stát a možná celé Rakousko-Uhersko, by se mohlo vrátit.
ať nám to frčí.